Takže pokus číslo 2. Nevím, jak je to možný, ale ve chvíli jsem začal živé vysílání, tak mi zase Facebook to vypnul. Tak nevím, jestli to byla náhoda, tak to zkusím ještě jednou. Takže opakuji, tohle video se bude týkat událostí, které se odehrály tento týden v celé České republice, nejenom na Moravě. A dovolil bych si pár slov ke svým fanouškům a lidem, kteří sledují kanál Otevřete oči. Tak uvidíme, jestli budu mít úspěch po druhý, jestli se to zase nevypne. Nicméně moje myšlenka je, aby jsme se zkusili podívat na celou tu věc okolo těch událostí, které se tady dějou, trošku z jiného úhlu pohledu. A možná jste zaznamenali moje video minulý týden, které jsme natočili s Pavlem Zítkem, který asi tak na úrovni pana Volného, poslance Volného a dalších lidí, pana Černohorského, který neustále tady všem, který ještě nejsou očkováni, který v podstatě přemýšlejí o vakcinaci, tak se snaží tady na svém kanále, nejdřív to bylo jeden kanál, pak druhý, pak třetí, teď je to myslím TV Světlo, tak se snaží vlastně lidem ukázat trošku jiný zprávy, než ukazují na televizi Nova, na CNN Prima a v České televizi. Víte sami, že já se tady snažím od roku 2012 vlastně ukazovat ty věci z biblického pohledu. A nadarmo mám teď to video namířený na slunce a slunce zalitý krásnou, čistou, neposkvrněnou v podstatě barvou, protože jsme tady několikrát avizovali, že podle všech událostí, které se tady vlastně dějí, si spousta lidí myslí, že všechno bude krásný, zalitý sluncem, nic se dít nebude, nikomu se nic nestane. Česká republika je prostě chráněná nějakým způsobem a nikdo z vás nebude mít žádný problém. Oproti tomu my tady neustále s Pavlem, znamená konkrétně s Pavlem už v roce 2018, 2017 predikovali, že přijde velká krize, aniž bychom věděli, že spustí koronavir a tato vlastně všechno urychlí, ale mluvili jsme o Brexitu, mluvili jsme o tom, že všechno se zdigitalizuje, mluvili jsme o tom, že celý svět v podstatě bude pod jednou velkou kontrolou, v podstatě takový EET. A proč tady mluvím vlastně o těle těch věcech? No, protože jsme tady, nebo respektive já za sebe osobně, tady můj názory, když tu Bibli, tak nám Bible jasně ukazuje, že až se tyhle ty věci začnou dít, tak se stupní vlastně i ten tlak nejenom na přírodu, kterou popisuje tlak ve zjevení, když si otevřete své Bible u Jana, ve zjevení v 7. kapitole, tak je tam popsaný verš 1 až 3, který jasně hovoří o tom, že než přijde Pán Ježíš, než budou zapečetění svatý, ne než dojde tajmu vytržení, ale dojde k veřejnému vychvácení všech svatých do nebe, tak budou andělé ze 4 úhlů vlastně této země, které vlastně drží zemské větry, které vanou na celou zemi. A stačí se podívat od roku 2015 na hurikán Harvey, hurikán Irma, stačí se podívat na sopky na Islandu, které vlastně vybuchly, stačí se podívat na Itálii, kde vlastně letos i bouchly sopky, stačí se podívat okolo sebe a můžeme si uvědomit v podstatě, jak daleko ta příroda je skutečně postižená vlastně tímto způsobem a já nevěřím na náhody. Přátelé, víte, kdybych věřil na náhody, tak se všechno děje náhodou, ale když se podíváte kolem sebe, tak všechno, co se děje kolem vás, tak se řídí zákonem akce a reakce. Einstein jenom objevil nějaký v podstatě věci, které Pán Bůh předem nastavil. Pascal objevil věci, které Pán Bůh předem nastavil. Od všech těch vlastně, já nevím, Edisona a dalších prostě velikánů věců, se nebylo to o tom, že my bychom se učili, co oni objevili, ale oni objevili, co Pán Bůh nastavil. A já jsem v tom prvním vstupu, který se vypl, chtěl říct, že bych se rád pomodlil za všechny oběti, nebo kterým se v podstatě zraně změnil v České republice život. A poprosil bych je, že pokud se dokážou schopit, a věřím tomu, že solidarita v České republice je neuvěřitelná, teď si nečetl článek, že se vybral už přes 100 milionů korun na oběti vlastně těch lidí postižených, tak chci poděkovat všem, kteří přispěli na tuhle solidaritu a že jsme schopni se semknout. Tak bych chtěl, pokud se někdo vlastně ozve z této oblasti a chtěl by to přijmout, tak nabízím těmto lidem vlastně chronologickou mapu světových dějin, který vydává naše nakladatelství zcela zdarma, jako dárek, jako poděkování.
nejsme o to, že bychom rozdávali tisíce miliony, ale rád bych rozdal aspoň něco. Takže pokud se někdo dívá z té oblasti, která byla zasažena tímhletím opravdu průšvihem velkým, který se tady stal, tak ať mi klidně napíšou do SMSky, já jim pošlu chronologickou mapu světových dějin a knížky, které rozdáváme zdarma. Chtěl bych se sami na závěry za tyto lidi pomodlit, ale to, co jsem vlastně myšlenka tohle videa, proč to video dělám a zkouším, že jak už jsem řekl v tom prvním stupu, který mi Facebook vypl, Facebook mě blokuje a YouTube také, nemůžu dělat online vysílání. Facebook už mě měsíc neustále všechny příspěvky blokuje, tak jsem zvědavý, jestli tohle video vůbec přežije. A snažil jsem se všem vám říct, abyste nepodlehli tomu fanatismu ohledně očkování a Moderny, Johnsona a Pfizera. A chtěl jsem vám říct takový jeden osobní příběh, který se stal tenhle týden. Představte si, že moje dcera s manželkou za mnou jeli do práce, jeli v městské hromadné dopravě a podle zákona v České republice do 11 let, myslím, do 12 let, nemusí děti nosit roušku. Ovšem, jak se ukázalo, tak to není úplně tak úplně přesné, protože v cestující jeden z autobusů nejdříve napadl slovně a pak dokonce chtěl napadnout i fyzicky moji 11-letou dceru za to, že si nenasadila roušku, přitom autobusák neměl problém, cestující neměl problém, ale našel se člověk, který začal prostě na ní řvát, sprostě nadávat a začal napadat. Naštěstí ducha plně v autobuse seděl člověk, který to všechno slyšel a stoupl si mezi mou ženu a vlastně 11-letou dceru a zabránil fyzickému útoku vlastně tohohle psychopata naprosto zabílýho dne v městské hromadné dopravě. Takže chtěl jsem říci, že krom toho, že teď už vláda si podařilo, že rozeštve lidi mezi sebou, tak si představte, že ještě přišli s takovou taškařicí, že ministerstvo zdravotnictví dá každému 500 korun, každému, kdo udá někoho, kdo není vlastně očkovaný a za to dostane 500 korun, aby podpořili tohleto nesmyslné očkování v době, kdy žádná korona ani covid už není. A je to jenom příprava na čtvrtou vlnu, kterou jsme tady vlastně s Pavlem zmiňovali na tom Václavském náměstí, aby si utvrdili, že vlastně ty lidi budou všichni proočkovaní. A my jsme tady vlastně o tom hovořili na kanále Otevřete oči několikrát a ptali jste se mě, zda bych já se nechal nebo moje rodina očkovat. Tak já říkám, rozhodně bych se nikdy nenechal a už po tom, co se tady vlastně děje, po té, co výrobci vakcíny vlastně se říkají jakékoliv odpovědnosti za vedlejší účinky. Je to poprvé v historii, kdy vakcína, která neměla klinické testování a má prokázané vedlejší účinky a zabila několik lidí, je přesto prostě dávána pacientům v celém světě a nikoho nezajímá, jestli ty lidi umřou nebo přežijou, jaký mají zdravotní následky nebo důsledky, ale prostě to tam opichujou, očkujou prostě hlava nehlava. A ty lidi, kteří přemýšlejí o tom, co se tady vlastně děje, tak nemají relevantní informace. Takže není to o tom, že bych já tady prosazoval nějaký svůj názor, ale chtěl jsem, aby si každý, než se nechá naočkovat, prošel ty opravdu relevantní informace, aby se podíval, z čeho je vlastně ta vakcína složená, jaký záruky poskytuje vlastně ten výrobce, který vás očkuje, jaké nese odpovědnosti za vedlejší účinky z toho očkování a hlavně proč se očkujete. Udělal jsem si malou anketu a z 10 lidí, kteří jsou okolo mě naočkovaný, ani jeden, přátelé, ani jeden, neodpověděl, že se chce nechat očkovat, aby byl zdravý. 10 lidí, kteří mi odpověděli, řekli, chci cestovat, nechci mít problémy, chci chodit do práce, chci dostat výplatu, ale ani jeden z 10 lidí, kteří okolo mě dostali už vakcínu, neřekl, že chce být zdravý a že chce přežít. Takže to, že teď začala ministerstvo zdravotnictví tuhle taškařici s 500 korun podporou pro ty, který vlastně doporučí očkování komu a prokazatelně se naočkou, tak to už je vrchol. Druhý vrchol je, že děti, kterým není 18, už můžou být očkováni bez souhlasu rodičů. Můžete mi říct, naše starší generace, vy, který jste vyrostli v normálním světě, ne v tomhletom šitu, to se nedá říct jinak, kde jste viděli, aby vaše dítě naočkovali bez souhlasu rodičů a nemuseli jste mít ani písemný souhlas, ani vyjádření. Je to úplně postavený na hlavu. Takže kvůli takovýmhle magorům, to se nedá říct už jinak, pak v autobuse napadnou úplně normálního člověka, který neporušuje žádný práva, žádný zákony, tak pomalu napadnou prostě fyzicky moji ženu s dětem, jenom protože si dovolí prostě nastoupit dítě bez roušky do autobusu. To už je, přátelé, kamarádi, to už je prostě opravdu vrchol demence v této zemi. A může být opravdu pán rád,
Já jsem se samozřejmě, protože jsem byl v kontaktu s manželkou, modlil, aby Pán Bůh zasáhl a byl jsem rád, že vyslyšel modlitby a že tam poslal anděla strážního, protože kdybych tam byl já, tak bych opravdu využil práva silnějšího a nenechal bych si tohle líbit a došlo by k napadení. To říkám na rovinu, nenechal bych prostě šáhnout na svý dítě a svou manželku, ať jsem křesťan nebo ne, prostě tak tohle bych si nenechal líbit v žádném případě a pokud někdo napadne moji rodinu, tak prostě to by skončilo velmi krátkým procesem. Takže jenom jsem rád, že jsem tam nakonec nebyl, protože bych určitě, jak se znám, nevydržel a Pán by skončil velice špatně. Takže jenom tohodle psychopata dám pod tohle video, protože se podařilo manželce, když ji začal prostě vyhrožovat, že se na ní počká venku a rozbije hubu a řval na ní prostě přes celý autobus, tak se ho podařilo vyfotit. Takže já vám dám fotku pána, který opravdu má v hlavě a opravdu zvláštní pochody myšlenkový, tak ho tady zveřejním, protože to stojí za to. A jak jsem slíbil na závěr, jenom tohle krátkého videa, nechci dělat zase půl hodiny video, tak jsem hrozně moc rád, že sledujete tenhle kanál, protože třeba to video s Pavlem z Václavského náměstí, kde jsme vlastně hovořili o tom, jakým způsobem se nás snaží umlčet, že smazali vlastně už po pátý můj kanál, blokují vlastně mě na Facebooku, nenechají sdílet příspěvky, tak i přesto spousta z vás sdílí tato videa a naše video jsem koukal předtím, mělo přes 25 000 shlédnutí za týden, takže je vidět, že máte zájem tyhle ty videa poslouchat a je tam 1100 příspěvků, takže jsem se chtěl rovnou omluvit, protože skutečně nejsem schopen odpovědět na 1000 zpráv, které jste napsali pod videem, takže chtěl bych opravdu všem, kteří mají hlavě ještě v tuhle chvilku nějaký trochu rozum, který přemýšlejí nahlas, aby se fakt podívali kolem sebe a nechám tady i odkaz na Český statistický úřad, který vlastně ukázal, že za první 3 měsíce letošního roku skutečně zemřelo v České republice 46 000 obyvatel, v jakých městech, v jakém věku a je to velmi zajímavé číslo, protože vůbec to neodpovídá tomu, že by byl nějaký prostě výskyt větší chřipky, protože jak víte sami, tak od dob, co vládne covid, tak chřipka v podstatě zmizela z České republiky, takže na chřipku tam neumřel jediný člověk a je tam 46 000 mrtvých a myslím, že z toho je 14 000 důchodců, tedy starších 60 let, takže by mě zajímalo, když začali očkovat od začátku roku starších 60 let, kolik těch lidí, kteří zemřeli, bylo naočkovaných a který ne, že tohle ten číslo Český statistický úřad neudává, takže jenom zase opakuji, není to o tom, že bych někoho nabádal, nikomu neříkám, co má dělat, ale když se podíváte, opravdu tahle země spěje k jednomu jedinému cíli a to je druhý příchod Pána Ježíše a vlády tohohle světa už si neberou servítky a proto ukazují slunce, protože jsou to sluníčkáři, kteří slouží slunečnímu bohu. Světí Sunday, světí sluneční den, což je neděle, Sonnenstag, Sunday a každý normální křesťan, který začne číst Bibli, přečte si Exodus 20. kapitolu a najde v Exodu, že Bůh 7. den posvětil a oddělil, tak jim dojde, že prostě není možný prostě dál světit slunce, světit sluneční bohy, klanět se papeži, klanět se mrtvým, ale prostě odkázat se přímo k živému Bohu, že nepotřebujete žádného prostředníka. Přátelé, jestli vám někdo říká, že potřebujete kostel nebo potřebujete nějakého prostředníka, nějakého svatého, prosím vás, vemte rozum do hrsti. Už Honza Wyclef, Martin Luther, Jan náš český Hus kázal, že jediný prostředník mezi Bohem a člověkem je Ježíš Kristus, nikdo jiný, ani Panna Marie, ani papež, ani svatý. Chtěl bych se tuhletu chvilku teda pomodlit za všechny ty, kteří chápu, jak jsme ve složitý době, že Pán Bůh uvolnil ty konflikty, ty větry a že i Česká republika, vidíte sami, že stačili v podstatě jeden den a bylo zlikvidováno takového množství prostě majetku a došlo k takovým obrovským škodám a to stačilo několik hodin, aby prostě byla Česká republika ochromena. A teď si představte, že by se tohle stalo ve velkým a postihlo se třeba třetina České republiky. A my si třeba říkáte, ne, nám se to stát nemůže, ale já neříkám nikdy nic, protože my vůbec nevíme, co se tady děje, co mají v plánu a jak nás chtějí prostě úplně totálně zdeprimovat, psychicky zlomit. Takže, jak říká Bible, když je Bůh s náma, kdo je proti nám. Takže já se teď jenom v rychlosti pomodlím ještě za všechny ty, kteří přišli o střechu nad hlavou, protože jich je fakt hodně těch lidí. Pomodlím se za ty, kteří přispěli peníze, aby jim Pán Bůh požehnal a pomodlím se za všechny z vás, abyste nevěřili sluníčkářům, nevěřili vládám tohle světa, ale odevzdali svoje srdce jedinému živému Bohu, kterým je Ježíš Kristus.
Náš nebeský Otče, přicházíme před tebe ve tvém jménu, ve jménu tvého syna Ježíše Krista, a prosíme tě skrze vašeho ducha, tedy vašeho společného ducha, abyste pomohli těm obětem, kteří přišli o všechno a teď vlastně nemají kde bydlet, nemají třeba prostě zajištěný prostě živobytí, abyste jim pomohli najít zpátky rovnováhu, aby se mohli v klidu vyspat někde, měli prostě co jíst, a aby ty rodiny, které vlastně jim pomáhají, si je nechali u sebe třeba nějaký čas. Prosím tě taky za všechny ty, kteří darují jakékoliv finanční prostředky, aby si jim požehnal, aby si je obdařil moudrostí, kdo posílá, kolik posílá, kam posílá, aby to všechno vedl svým svatým duchem. Děkuji ti, Pane, za to, že máme zatím svobodnou zemi, kde se můžeme svobodně vyznávat v tvé jméno, kde můžeme svobodně se scházet a můžeme prostě se scházet a přemýšlet nad tvým Božím slovem. Prosím tě, aby si požehnal České republice, aby si nás ochránil před nežádoucími účinky vlastně vakcíny, a znovu tady opakuji všem i v modlitbě, že ty víš, že vakcína není znamení šelmy. Znamení šelmy je uctívání neděle, uctívání antikrista papeže Františka a všechno spojené s ekumenickým hnutím, a vakcína je jenom velký prostředek pro likvidaci lidí a nás všech a naší mysli. Takže tě prosím, aby si nám dal sílu, abys nás ochránil, abys rozjasnil naší tvář, abys nás obdařil pokojem, který ty dáváš, který ty jenom zanecháváš. Dáváme se ti do tvých svatých rukou ve tvém svatém jménu, Pane Ježíši. Amen.